Kenya. Čau, tady je Marek z Osaky, dneska jsme v Kyotu, v M hotelu. Check-in bez lidí, jenom s počítačema. Klíč taky není, dává se jenom kód do klávesnice. To už je postele, dvě samostatný, klimoška, její zádveří, lednička, fén, vaření a koupelnička. A je zrcadlo, záchod, vypadá tak jako standardně. A tlačítka. Zkontrolujeme ještě detaily. Trošku zašloutilejší. Tak. A tady jsou ručníky. TM hotel.